Tak mám to tady všechno nachystané a Dinner může začít. Mám tady čokoládový koláč, to bude jako dezert a teď už jenom hlavní jídlo. A já jsem tak napnutá, že mi zavolali, abych byla v té televizní show. Mami, ty jsi tady hezky prostřela, co budeme mít? No Hanko, to není pro tebe, neříkala jsem ti to. Budu v Dinner Duelu, v té televizní soutěži. Tady u nás doma a mohla bych být u toho? Ne, to bohužel ne, Hanko. Ale možná byste se mohli držet tak trochu v pozadí a vůbec se sem necpat. A já mám takový hlad, už je to jídlo hotové? Martine, ty jsi mi to říkala, že dneska je ta kuchařská show tady u nás. A musíš se teda najít něčeho jiného. A jo, to je pravda. Ale Kláro, neměli bychom ti pomoct, nebo tak? No, mami, my jsme mohli zůstat tady a pomoct ti. Ne, tak to v žádném případě. Vy tu jenom budete dělat nepořádek. Martin, nemohl by si prostě vzít děti a někam s nimi jet? Tak a teď už si musím pospíšit, už nemám tolik času. No, tak mohl bych ti nabídnout, že můžu udělat vajíčka. Prosím tě, Martine, vajíčka s tím určitě nevyhraju. A teď už radši jděte. Tak a co budeme dělat? Tati, ale to je moje škola a já nechci být tady někde. No, to je pravda. Nemůžeme jít třeba do akvaparku? No a nebo ke mně do školky bychom mohli jít. No, tak akvapark je docela dobrý nápad, ale já jsem zapomněl peněženku doma. Tak jsme museli pospíchat. Ale tati, já mám i plavky a všechno. No a co teda budeme dělat celý den? Nemůžeme být jen tak po ulicích. No tak je mi to líto, ale já jsem na to prostě vůbec nepomyslel. Mamka nás prostě vyhodila. No a tak se budeme muset vrátit domů, nějak se tam proplížit. Juliáne, přece tam nemůžeme jen tak rušit. No tati, já to neříkám zase tak často, ale Julián má pravdu, musíme ty věci přinést. Jenom se tam prostě proplížíš a nikoho nebudeme rušit. No, tak teda dobře. A nemůžeme být přece celý den venku bez peněz. Tak, vítejte u nás doma. A jídlo ještě není úplně hotové, ale zatím si můžete napít. No, opravdu jsi to tady hezky prostřela. Tak, to nemám na záběru. Kláro, ty jsi to tady tak hezky prostřela. A už jsou tady všichni. A je tady i ten Max z televize. Co tady děláte? Co je tohle? Tady jsou nějaký čísla. No vypadá to, jako kdyby to byly školní známky. Ale až do šestky. To jsou asi body. No mamka, každopádně by měla získat spoustu bodů. No tak měla by dostat jedničku nebo dvojku. A nebo to jsou body. Tak, myslím, že si mě nikdo nevšiml. Můžu se tu teda prostě jen tak proplížit. Tak, aha, to jsou teda lidi, co můžou dneska u nás jít. Ale tohle je ten, to je ten, co mě minule chtěl chytit. Co tam dělá Martin? Já jsem mu říkala, že potřebuju tady být sama. A doufám, že si toho nikdo nevšiml. Tak, momentíček. Tenhle ten chlápek u nás teda nemá co dělat doma. Mohl byste říct ještě jednou na kameru, co se tady děje? Juliane, no to je můj syn, milý hosté. Julian má docela zajímavou fantazii. Zajímavou fantazii? Tak to ne. Já tohohle chlapa znám, toho jsem chtěl udat na policii. Udat mě na policii? Co to má znamenat? To je asi ten z toho hřiště. Juliane, musí to být. A teď ještě Hanka a Emma. No, teď už je pozdě, tak můžu aspoň jít před kameru. Ahoj, já jsem Hanka Dvořáková. A minule jsem byla ten Playmobil Next Top Model. O, děti, prosím vás, nemůžete toho nechat? To je prostě horší a horší s váma. No, tak mě je to tady opravdu líto, ale kdyby moje děti dělalo takovýhle teátr. Maxi? Nahrál jsi mě tam? Jsem teď na tom videu? O, to snad není možný. Teď mi to tady všechno hoří, já jsem na to úplně zapomněla. A co udělám teď? Teď jim ani nemám co nabídnout na jídlo. Počkejte, já to tady poliju svým nápojem. No tak tady je to ale opravdu napínavé. To bude teda pěkně zajímavý video.
No tak teď jsme to uhasili, ale nemám co na jídlo. Tak a teď se musím trošku tady zamíchat. Tady něco hořelo, ne? Jo, Martine, tady hořelo. To jídlo tady hořelo. Všechno, co jsem tady nachystala. No tak a je to všechno uhasené a teď radši už půjdeme. Tak se ještě mějte a kdyby si ještě se mnou chtěl nahrát, tak jsem tady. No a já jsem si zapamatoval tvůj obličej a jestli tě ještě někdy uvidím, tak tě opravdu udám. Tak děti, už radši teda půjdeme a necháme maminku o samotě. To snad není možný, co mám teď ještě rychle vymyslet. Tak tady to teda nevypadá moc dobře s těmi body. A já jsem tam musel nalít svůj nápoj, takže za to taky stáhnu bodíky dolů. No a co říkáte vy na tenhle chaos? No je mi to tedy líto a Klára za to nemůže, ale doufám, že to ještě nějak vyjde. Mně je to teda opravdu líto. Tak nechtěla jsem to udělat, ale to je moje jediná šance. Prostě vajíčka, no. Tak já vám tedy přeji dobrou chuť, no. Všichni tady máte něco na jídlo. No tak to nevypadá až tak špatně. No tak nevypadá to špatně, ale dinner duel s vajíčky... No tak to umí teda každý malý dítě. Za to nedostanete dobrý body. Tak a všichni jedí a já myslím, že nikdo s tím není zas tak spokojený. Tak a teď musíme dát Kláře body. Tak jednička je nejlepší a šestka je nejhorší. Oh, tady musí být pokaždý takový chaos. A proč zrovna dneska? A ty vajíčka jim vůbec nechutnaly, ani to někteří neochutnali. Tak ode mě teda žádný dobrý body nedostane. Jednička teda nejlepší. No a neměly by to být školní známky? No ale tady jedna, dva, tři. No tak jednička je asi špatný, ne? Tak a hosti rozdělují body. No musím tedy říct, bylo to celé chaotické, ale nechci dát Kláře zas tak špatnou známku. Tak trojku, nejhorší prostě. A jednička a dvě trojky, no tak s tím jsem tady nepočítal. No tak mě to tady teda stačí, já už jdu domů a nebo se někam najíst. Tady jsem se teda nenajet. Ale počkejte, co bude s dezertem? Připravila jsem čokoládový dort. No tak to děkuju pěkně, ale nechci. No je mi to líto, já už teda taky půjdu. Tak, teda dobře, no, co se dá dělat? A mně je to tak líto, že to takhle špatně dopadlo, ale musím domů. A opravdu to teda byla hrůza, takový chaos. A teď to ještě bude ukázaný v televizi. Taková ostuda. A co je to tady na zemi? Někdo skoval ty špatný body? No já jsem si říkala, jak to, že jsem mohla dostat tak dobrý body. Jak to vypadá? Ty špatný body jsem nedostala jenom díky tomu, že byly skovaný. Mami, nebuď smutná. No, děti, jsem teda ráda, že jste tady. Byl to pěkný chaos tedy předtím. Ale zase, jste moje rodina. Přinesli jsme pizzu, mně je teda líto, jak to všechno dopadlo. No, tak opravdu to nebylo všechno, jak jsem si to představovala, ale... Pojďte sem, já radši jim s váma, než s nějakýma cizákama. Oh, mně je to teda líto, ale byla to taková typická rodina Dvořákova. No tak bylo to teda pěkně hrozný, ale teď si užijeme pěkný večer.